Pane Grubre? Oh, co to je? To je Londýn. To je nádhera. Teta Lucy si vždycky přála navštívit Londýn. Když uvidí tohle, bude to, jako by tu konečně byla. Teto Lucy! O, Paddington. To je dokonalé. Dostal jsem skvělý nápad. Seženu si práci a koupím tetě Lucy tu knížku k narozeninám. Halo, čistič oken. Au. Jseš si jistý, že jsi na tu práci připravený, Paddingtone? To je Phoenix Buchanan. Tátův slavný klient. Počítám, že víš, kdo jsem. Jistě, jste veleznámý herec. VIP, celebrita. Tím jste býval. Teď děláte reklamy na psí žrádlo. Řekni mi, kde si to leporelo našel? Ve starožitnictví pana Grubra. Stav! Prosím! Stát, ani hnout. Já nic neukradl. Letos o Vánocích. Po celém městě se dějí podivné věci. Jsme zas boháči. Bude zapotřebí medvěda? Možná vypadám jako zločinec, ale jsem nevinný. Jeho rodiny? Potřebujeme blbůstovný plán. A nových přátel? Nikdo nerozezná zločince líp než my. K polapení zloděje. Je to mistr převleku. Tohle je násilné vloupání. Nic jsem nepoškodila. Mě neutečeš, medvěde! Paddingtone by neváhal, kdybychom potřebovali pomoc tmy. Hledá v nás totiž to dobré. Marmeláda? Posaďte se. Paddingtone 2. Pojď, vlčku! Už brzy v kinech.